Tahle asociální vláda, která kašle na lidi a je nejhorší v pomoci v Evropě a je neschopná řešit organizovaný zločin ve vládě, kde teď máme na stole to, že de facto organizovaný zločin si dosadil šéfa rozvědky, spustila kampaň Babiš a Putin. Znovu opakuju, že jsem s tím nikdy nejednal. Kdo s ním jednal, byl samozřejmě pan premiér Nečas, no a pan Topolánek, největší lobista za ruský plyn, za jeho tranzit přes Slovensko. No a představte si, že i naši analytici mají velké rezervy a že lidi zapomínají, tak jsem zjistil, že v rámci tendru na Temelín, a já si na to velice dobře vzpomínám, když bez vysvětlení byla vyřazena francouzská firma Areva a přišel za mnou velvyslanec a si na to stěžoval, proč to je, no tak víte, kdo byl ve finále toho tendru? Česko-ruské konzorcium. Česko-ruské konzorcium, dobře slyšíte. A oni se nestydí obviňovat Havlíčka a mě, že jsme fandili Rusům v rámci Dukovan, když jsme dělali bezpečnostní prověrku. Takže vážení, Nečasová vláda, která tady vládla 3 roky, od roku 2010, a bylo to koalice, byla to koalice ODS, TOP 09 tam byla. Takže paní předsedkyně by si to mohla nastudovat. A ve finále bylo americký Westinghouse proti česko-ruské konzorcium, ano. Takže vy koalice, jste dovolili ruskému konzorciu ucházet se o Temelín. A kdyby jsem nebyl proti tomu, že ČES chtěl garance na cenu elektřiny, tak samozřejmě by to bylo dopadlo. Vyřadili Francouze. Takže vy jste fandili Rusku a stále hrajete tuhle kartu. Prosím vás, už vám to nikdo nemůže uvěřit. Takže tahle koalice, nejlepší obrana je útok, si vymyslela Babiše a Putina, ano, že my jsme zapříčinili závislost na plynu, nesmysl samozřejmě. Všechno rozprodali, všechno rozvrátili, nic nám tady pořádně nepatří. A mají tu drzost to opakovat. No a samozřejmě chystají další kampaň, že za drahé potraviny může Babiš, jo, protože Babiš údajně diktuje ceny řetězcům. Dobře víte, že je to nesmysl. Takže místo toho, aby pomáhali, tak jenom útočí. A stále mají antibabiše. A stále to opakují. No a samozřejmě v září, když bude ten zinscenovaný soud, tak si to určitě všichni užijou. Ale prosím vás, nevěřte jim. Jsou to všechno lži. No a teď tady máme ten skandál s ředitelem rozvědky. To je strašně mocná organizace. V minulosti tam byla zpronevěra, údajně tam ukradli 300 milionů, bylo to vyšetřované, nevím, jak to dopadlo. Pamatujete si na odposlechy Šuman? Ano, to jsou vlastně organizace, které mají obrovský vliv. No. A tady čtu, že žena šéfa toho špionu poskytovala ochranu před odposlechy. Škoda, že jsem ji neznal před tím Šumanem. Mohl jsem jej požádat, aby mě neodposlouchávali. Údajně to byla ta služba. Že nejhorší ministři vnitra byli Langer a Chovanec, který zneužívali funkce. Ale Rakušan je reprezentant organizovaného zločinu. No, a tenhle skandál bylo potřeba přebít. No jak to udělali? No svět se dív. Vyšel článek v Le Monde, že od února prověřují transakci s domem. Nebyl žádný zámeček. Pandora Papers byla načasovaná kauza, aby jsme prohráli volby. No a teďka píšou články. A já se ptám, proč ty novináři nenapíšou článek, že šéf
výboru pro kontrolu FAU, kterou jsem žádal, aby zvolal ten výbor ještě před volbami, tak nakonec ten výbor byl po volbách a FAU potvrdilo, že původ peněz byl v pořádku. Takže bylo potřeba to přebít, co se tak dělá, média, že vytáhli zase Francii, teda od února. Proč to šlo ven? No proto, aby zkrátka zakryli tenhle megaskandál z nominací šéfa rozvědky organizovaným zločinem a zase zaútočili na Babiše. Tak to je všechno. Tak to funguje, víte? Bohužel.